Simtul Hacek. Tak jo. To ten, to tamto. Blade. Only koupit let. Blade. Whatever. Už můžu potahat maka konečně taky. Jo, ty hraješ s makem? Jo. Jo. Maku, nenech si od něj radit, radit bude. Ne, ale já si od něj nikdy nenechávám radit, ale říkám, já ho zase budu muset tahat jako když ti bude tvrdit něco ve smyslu jako, že gulové jsou výborná jednotka, tohle neposlouchej ho, nestav to vůbec, nech si podle Blade, to jsem netvrdil nikdy. Ty si řekl, že jsou výborní na první level, no. To jsem ti řekl, že jo, a ty si řekl, že i tak jsou dobrý, a to jsem ti řekl, že nejsou. No dobrý jsou. Nebo takhle, já jsem ti řekl, že je zajímavý, že vždycky, když je postavíš, tak dostáváš hrozně. Ale nedostávám, to se ti zdá, to je špatná statistika, to nevím, podle čeho děláš, ale... Statistika. No, no. Špatná harmonika, vol. Já nechci být na tému, to je tak debilní. Ty jsi neměl brát. Díka, já jsem to posunul. Ne. To sto? Prosa. Easy. Dá jeden drak toho, bose, na první waveku. Asi ty nikdy než jsem jistý. Ne. Bose, myslím toho zeleného draka. Ten zelený by to dát měl, ale hele, já ti radši nebudu, pak budu za tak dobrá. Tak ne, maxi jel bose, tak ho musím potahat tak nic. Ne. Proč upgradeuješ kingový autok? Kdyby jsme to nedali. By vám moc nepomohl. Uraene, ty to dáš? Tak já tě potahám, když tak, že jo. Uraene, jsi si jistý, ty jsi měl vylepšit aspoň tu jednu archerku spíš. Ale dobrý, já ti nebudu ti radit. Radši si tady postavím ještě jednu. Já tady. Myslím, že ty to těžce nedáš, Mako, ale... Třeba mě překvapíš. Třeba se stane nějaký já toho draka mám znova. Jo, to takhle dáš, Uraene. Já mám toho zelenýho draka znova. Dobrát. Možná to dáš, ten boss dostal dobrý fokus. Máš dobrý štěstí. Jo. Tata, už umři. Ne, tak to nedáš. Neboj, já za chvíli umřu. Já to možná taky nedám. Nebo jo, dáš to. I slabina. No, těsný to bylo, ale měl jsi dobrý fokus na bossa, měl jsi od něho lepší štěstí. Já to dal o chlup jenom. Kurně, Vix. Já bych to taky měl dát asi toho bossa. Mě zbyla... U Guardian of Death, stovka HPek. To je nějak malo, ne? Uganda? Tak you know way to Uganda? To zlepšili. Cože? Ti toho moc neprošlo. Blade, když ty monstra celkově nabuffovali. Mně se taky zdá, no, že... Ale já bych to měl dát s tím Godem líp, protože já jsem měl u něj 5 Spekter. Ne, nejsem nabuffnutý, no. Se ti zdá. Spektry ti s tím moc nepomůžou. Pomůžou, oni mají evasion. Když možná mají větší damage. Jo. Tam. My evasion, ale víš jak tím jak... Takže odlákávaj pozornost. O, 3 goldy za tebe, to je výborný. Dej to, ještě hitni! Yes, tyjo, on to dal, to je boura. Tyve, tady na tý novější má ten Seer of Darkness už multishot nebo ne, jakoby multi-attack? Jaký Seer of Darkness? Temnej dráček. Prosím tě, radši si vlepšit. Ne, nemám multishot. Radši si vlepšit do červeného draka. Já Urainovi do toho radši nebudu kecat. Ale ty na to nemáš prachy, jo. Máš to lepší, ta vzduchlo není moc dobrá. Ne, to nestává, co druhýho postav. Není špatná, ale teď se ti moc nemá. Ne, potřebuji to. Ne, to je úplně na hovno. Držte huby. Ta archerka má multishot. Tento šamán. Není. Je, teď ten ti dává ten spirit link a ten je úplně blbej. Blbej není. No právě že je, to ti potom zechnou rangeri hnedka. Kurva, a navíc ten druhý fotbal má o dost větší regen. Back Proclamation, to je sice regen, ale já potřebuji teď ten Spirit Link. A ten regen lepší, druhý má lepší regen o dost. Ten je daleko lepší. Ty tam nemáš nikoho na vytankování. Ne, to nedám. Odino. Ale já to dám. Fokus, no. Ty vole, pitomej. Ještě Ježišmarja, ty jsi to nedal. Proč si nepostavil to červeného draka? Ty vole, můžeš mi do toho přestat kecat? Můžeš poslouchat, co říkám?
Ne, nemůžu. To mi připomíná úplně Darkosa, ne? Jak mu říkám, hele, Darkos. Darkosy, postav tam něco jiného, ten to nedá. Já si myslím, že jo. Darkosy, ten to nedá. Nedám remake? No, ale já to zkusím, bo. Nedám remake? Ne, nem. Aha, Mika nedal bossa, jo? Ne. Já jsem měl zelenýho draka a pavouka a nedali to toho prostě to bossa. Tak ten pavouk moc dobrý není, no. Tak ten pavouk dává splay, když už zabije jednotku, jo? A měl zelenýho draka a taky jsem to nedal. Nebo takhle, já jsem si našel bossa. No, nedám remake? Zkuste to ještě, už tak jste prohráli. Tak si remake. Ježíš, Mare, vy jste takový sračky, to je hrozný ty vole. Ve druhém kole prohrát. Uši, hambite se. To se nikdy nedaří. Jo, výborně. Quit mission jenom. Jo, doufám, že to nebude. Ukončíme jenom misi, no. Ach jo. No jsi tam měl jenom toho zeleného draka a to, tak to je hrozně slabý, že? Zeleného draka pavouka a to je slabý. Tak, no, ale potřebuješ tomu ještě nějaký jednotky taky, aby hitovali, ne? Jo. Ten pavouk ti to nevytankuje moc. Ne, teď má 1300, tak ho napojí. No to sice jo, ale když ho hituje tolik jednotek. Dobrá, takže ty jednotky se rozmístí kolem něj, tím pádem drak. Musuje jenom část jednotek. Je jich tam prostě hrozně moc, to lepší k tomu mít ogrbešer nebo něco, co to trochu rozdělí ten damage. No, skvěle. 100%. Ale snažím tohleto waveu, je to tak nebaví. Tadle wavea? Ne, ne, já myslím na tahle strana, kde se teďka sem. Tak jsme si to mohli prohodit, mě nebaví zase ta leva. Aha. Ježíš Maria, moc samý sračky tady, no. Berti vole, předtím jsem měl takový dobrý jednotky a teď dostanu se mnohem polovinu. No já mám ale hovno. Dive, nevím čím začít. Kož co tam máš ty? Blade, to, ty bys mohl klidně ty skeletony a udělat z nich archery. To nesmím na hovno. Když z nich uděláš archery. Máš na pušek. Stavím se nejlepšího tanka, vajíčko. Vajco, vajco je nejlepší tank. Ty jsi měl postavit spíš asi ty bombardýry. Nevím, jestli tyhle to dají. Myslím, že dostaneme hrozně. Doufám. Mně totiž taky nepřišlo moc dobré jednotky. Ale postavil jsem si jedno vajíčko. A to ne, já to nerad hraju ve dvou, mě to hrozně sere tady ty dvě menší vejfy. A chci být jen ty zelený. Že ty to jinak neumíš, no. No právě protože tam dostaneš hrozný feed a já prostě mám přesně, vím kolik si můžu dovolit těch bludíček. Ale tak to je slabý, ne? Musíš ukázat skill a hrát prostě za všechno. Ale já už prostě vím kolik tam si můžu dovolit těch bludíček a všeho toho. A tady to prostě nevím. Já si tím nejsem jistý. No ale já si tím jsem. Tyhle to vajíčko, to je úplně megatank. Jo. Tankuje jak blázen. To je lepší tank než nějaký tvůj spider. A stejně prohraju. Já mám 4 katapulty jednoho nekromancera. No. To bylo rychlý. Rej to úplně skvělým. No. Hm. Já svoji vejku dám, ale nedám tu makovu. Pardy. Ale jo. No, možná bych měl to vedet tu šanci to dát. To než jenom lepší draft, tyve. Draft? Co? Ale možná jsem první waveku měl pustit úplně a nestavět nic. Proč? No tak to si nemyslím. To byla pěkná kravina. Měl postavit ty bombardýři by to dali. Oni mají ošňák, když je vylepšíš, mám pocit. Nej. Kdyby jsem je neměl mezi nejdražšíma právě, že oni jsou levný a zapadé nebo za kolik stojí vylepšení. Ne, to bylo v předchozí verze. Nevím kolik tady. Guzraben. Nazdar. Čau. Hrajte Warcrafty asi. Jo. Mhm. To pak. Jsi zaskočenej? Trošně. Ale já to dal. Jakou mapu? Teď jsme zapli Hull Halt. Jo, Hull Halt. Jakže?
Hull Hell ty, Legion. Jo, přesně. Teď mám 3 medicine many. Ty jsou úplně jak hovno, protože mám jenom katapulty, které jsou mechanické, takže to nebudou asi healovat. Radši se postavím tyhle sty. Oh, tak já jsem vlastně hrát Tomb Raider. Jsi si tím jistý, Maku? Ne. Asi spíš tu Nightmarku jsem měl postavit, než ty Medicine Man. Jo, Nightmare. Ta Nightmarka má šanci na misa, má hrozně rychle attack speed hlavně. Jo no. No. Já s ní nemám moc velký zkušenosti. Je to vidět. No, pojďme. Mach poslal toho drola, jo? Tohle je asi... Já taky to asi nedám. Když mi na to... Proč to vajíčko je vzadu? To vajíčko toho hodně málo vytankujete. Ten heal funguje na ty katapulty, jo? Tak to je myslím novinka. Ne. Ale to nedám. Já to asi taky nedám. Ty vole, já nevím, kde to je. Dám to. Dáš to, a dáš mu jít? To asi ne. Ten mak? 94. Kdo tady koho bude tahat, Maku? To asi ani hovno, Maku. Maku? A to bych potřeboval lepší jednotky. Dneska všichni mě a basta. No, ale protože jsi slabý ani. Vajco došlo, došlo mi vajco. Nepamatuju si, že bys ty někdy tahal mě. Ne? Jo, pamatuju, koukni si na to. Možná jednou. Máš to tam? Na jednou, ale... Ne, dvakrát. To nevím, bylo. Se mi nezdá. To je špatný. Si můžu dovolit i pořádný inkam aspoň. Z toho bude peněz. Horájo, pokusuj toho. Horájo. Proč to děláte tak blbě vždycky? Zkus to vyšift klikovat, aby si nemohl se o to vykotáčet. No, heal bysme použít na něj, že je to rovný. Aby. To vy? Jak jo. No, jeho bude to muset použít. Jo, to bude peněz. Bude no. Tímto už bych měl být safe. A nevím, jestli mapka potahám, ukáž, co máš tu mapu. Máš taky dobrý jednotky. No. Podobný pick jako já. Mám 200, tak řekni. Ty dostaneš peníze. Přemýšlím na Overseeru. Ty dostaneš peníze za naše a jejich zabitý jednotky. Vyraj, kolik dostanu, no. Doufám, že dostanu více stovku, protože potřebuju. Na toho Garciana a ty jsi mu tratil hodně za bludíčka. Kdo to zareskoval? Vadí, já jsem zlobem. Chtělám by. Dej 5 kilo, hoď Serafima a navzdáš. Jo, víš co to je ten, víš o tom, Mak tom vlastně neví, že tady je Serafim. Tady máš prostě něco jako bojujícího hrdinu. To je ta jednotka jako, nad tím dřevem. Jsem viděl, ale právě, že jsem nevěděl. Chceš minimální value 500 a 20 dolarů. Jo no. To je jako, že bych si zvednul tam na hned bys ho hodil. Můžeš no. A teď se ještě nevypadí podle mě. Prosím tě, radši stav jednotky. Ale to můžeš udělat, nebo ho můžeš postavit, dát si immolation na to vyplošní, možná. Ne, nevyplošní. Ne. Měj ne. S tím immolation by to možná dal. Ne. Myslíš? Ne. Neraď mu, prosím tě Miko, znáš se, neraď mu. Špatně to dopadá. Jdeš chuj. To rovnou instakill ní Maku.
No, nevím, jestli to bylo waveku dám. No, ale taky ne moc. Vypadá šíleně. Jo, no. A já to asi dám, já to dám. Mí Guardian of Death to vtahá. Já mám taky Goda. Ale nepřežil mi. Plus k tomu mám další multishotový, a úplně v klidu. No, mi to moc nepřežilo, nevím, jestli potám jeho. To je do smaku. Tyve, jako... Jo, já bejde. Jsem totálně... Musíš se snažit. Ty z toho ještě máš prachy, po to děkalící. Já? No. Jo, po jednom goldu. Lol. 50 dobrý. 40%. Já mám dva goldy, ale teda moc toho nezabil. No, něco jsem zabil. Aha, no, tak mi budeme muset taky použít díl, super. No, budeme muset použít asi druhý už. Tyve. No co ty vole? Já nevím co postavit na to, aby jsem to vytáhl zpátky, ty vole. Něco stáv, to je jedno. Hlavně nezapomeň healovat, prosím tě. Já vím. Dobrá, teď radši healnu já, ty vole. Když se ještě takhle ptá, tak ty vole. Nedáváš mi moc na výběr tady. Tak se zeptáme. Škoda, že nejsem na té třetí vejvě, to bych měl daleko lepší skor. Hlavně bych měl větší income už. Ne, já přemýšlím, že si tam toho Serafina hodím aspoň na tohle kolo. Víš o tom, že na něj musíš mít 500 a 20 foodů? Nebo 10 foodů? 20. 20. 20 foodů a 500. A 500 do něj musíš ještě investovat. Jo, abys ho mohl postavit. To tam není jeho cena, ale je to tam jenom, že musíš minimální value mít. Ale je to tak, já ti to říkám. To uvidíme, zkusíme to. No, dobrý, OK. Taky nevěří. Taky nevěří. No, já jsem tady zbytečný, to ty hlavně, já když na tebe koukám, ty máš auru na regen a přitom tam máš jenom slabý stromy jako mílí, jinak tam máš samý range. Máš hrozně zvláštní na kombinovat. Má no. Mám 4 range a teď mám 4 mílí. Já obyčejně kombinu, ale jakože obyčejně mám na začátek něco s čím deko. No konečně mám kolky, něco dobrýho. Máš nekromanta, kolty, ty vole, jsou mi dobrý věci. Oh, já vám, že to potahám díl než blade. Za to teďkon vytáhnu zpátky. Ale když tady tu wave ještě, nevím. Tuhle wave já bych to za tebe měl dát, i když to nedáš. Ne? Možná. Mě to zbylo hodně. Ne, oni mi ho zabili. Já to potahám bez problému. Já už mám maximum bludíčka. Když to bude aspoň nějaký prachy, ne? A ten mak toho líku je fakt brutálně moc. Nechceš jít... Toho asi... Maku, nechceš jít na mercenárku? Teď už mám nula bounty. Ne, teď už toho s nemám mercenárku nic, mi to nejde vůbec. Teď to je nejlepší. To tě... Já ti to řeknu takhle, Maku, teď už z tebe nemám nic, takže teď už... Mercenárka ti zachrání. Vidím. Tyhle, jak se tam... Asi to ani nedám. Já mám jeden gold ještě. Nože, ty trollové jsou nějaký silný, ne? Nějak se rozmnožili do prde? Ne, ono jich tam šlo hodně, ale... Ale dáváte nám prachy, to se mi líbí. Maku, teď ty mercenár poradím ti dobře, z toho to budeš dávat líp minimálně. A Mak to neumí z mercenáru. Ale jak neumí, stačí prostě budovat jednotky a stavět dřevo. Stačí, Miku. Bohužel, tak to není. Stačí. Stavět jednotky, budovat dřevo. To je úplně simple. Proč jsem ten draft, co jsem nemusíš přemýšlet, co vlastně to stavit, to je jedno, hlavně, že jim to stavit. No na to potřebuje taky dřevo velký, chápeš to? Říkám, stačí stavit dřevo a budovat jednotky. No, ale tak jednoduchý to prostě není. Ale je to jednoduchý, já to nechápeš. Niko, tobě taky trvalo dlouho, než si přišel na to, jak hra merc. Ne, netrvalo, já jsem to věděl. Jo, dobrá, no. Proto se vždycky pak začal hrozně dostávat. No, v pozdějších kolech je na slabá merc, ale na začátek je hrozně dobrá. To asi by mu to pomohlo, což...
Job done. Job done. Job done. Job's done. It has begun. Job's done. Job's done. Job's done. Job's done. Mám být bossa? Job's done. To radši nebudu riskovat. Job's done. Tak já teď to snad vytáhnu. Ne, ty si dáváš bossa, ty no. A to mrdám. Tak já taky ale si dám jo, bossa. Ty máš hodně, ty už jsi krásně rozjetej. Já jsem taky zkusil teda toho bossanda. A že to dám. S tím to umírá pěkně. A bohužel žádný fokus do bossa. Ale jo. já jsem dostal. Ty mi nefokusil bossa. Já jsem dostal úplně brutálně. Ty bossa dal. Já jsem úplně brutálně dostal. Abo jsi to přežil. Rychle provou kanárky musíme. Asi jsem neměl jít bosem, no. Já mám blbej spell, ty vás na to vysvět. My taky nemám moc dobrý spell. No tak my máme dupnutí, že jo? No my taky. Tak aspoň je to fér. Zajví toho bossa dělej. Jo, my to dáme ještě. Je docela jako špatný mílička, já nemám buď žádný tanky. Jo. Co teďka? Fortify. Teďka mám. Moc teda. Budeme se rychle představit. Radši nepůjdu. O, zelený drak mi přišel. Se hodí. No konečně, což nějaký užitečný jednotky. No svoji vejtku dám, ale si tu makovou nevím. A měl bych. Pežilo mi toho dost. Blade, nemám to radši leftnout. Jeď mercenárku. No chceš, jako už klidně merc, mám to jedno. Já jdu stejně buildovaný. Tak budeš, no. pak se vrátím. OK. Takže to radši leftnout, já tady budu mít bude... Tak jako jestli tady nebudeš, tak to radši jo. Že to bys mi fakt nepomohl. Vzhledem tomu, že budeš mít obrovskou výhodu. Jo, no, měl bys si dost peněz, i když dostáváš nulu. Že bude mít obrovskou výhodu proti nám. Nebude. Bude. Bude sám, tam bude o dost nafíděnější a já a nebude to muset o nikom tahat. Co bude moci ty bose jeden za druhým, bude tak nafíděný, že nás ničí. No tím se nejsem zase jistý, bose jednou za druhým. Nezapomeň, že nám to taky procházelo do dlouho. No ale ty jsi nafíděný, že jo? Když myslíš. To vím. Job's done. Upgrade complete.
Upgrade complete. Flash launcher. Já přemýšlím, jestli se to mám pokusit ukončit dřív nebo ne. Čím? Já zkusím dát bossa. Proč dát všechny jednotky? Je, já jsem asi nestihl dát bossa, ale... Bych to aspoň prohrál. Já nestihl dát bossa. To zachránilo. Konečně mám to skryjají. Já to asi nedám. To se připrav na příští wave. Opravdu těsný. Jo, ty jsi to dál, jo. To dál, ale... Jak jsi to dál? Jako orange, to jo. Repecky. Jo no. To teda jo. Job's done. Já na tohle věku taky asi ne. No radši nechoď, to se doporučuji. Už vidíš, co se tam vyrojí. No, no, nějaké vyverně, jo. To je nějaký. Ten Royal Griffin to asi dává, no, takhle. Hydro. To na tom úplně dobrý. Ještě má hydru. On má chain lightning, ne? No, on má ten, že to přeskočí na několik cílů. Vítězový blesk. Tak to je ultimátní navrácení nohy. Ten Real Griffin asi bude dobrý docela. On má magic, no? Má, no. Hodně magicu. Not bad. Overseeing. Job's done. Tak si zkusím bose. Říkal o té výhodě, ono to zase taková výhoda není, hele. Jseš sám, zase nemáme vylepšenýho Kinga. No tak jako to, jak na co je to výhoda? No. To snad to dáme, no, dalo se. Bude tomu věřit. Budu doufat. A ten boss je, ty si zaduáš, ty no. No je dobrý. A musím říct, že já jsem si ho dal taky, ale naštěstí můj už je mrtvý. No tak to bylo žádný šest, ne. No je teprve až... Jo, to končilo dopředu, takže ho začali fokusovat. Já mám velký množství jednotek, takže... No začali fokusovat už teď dobrý. No. No, už je taky mrtvý. No je docela dobrý ten Bigfoot, docela často dává ten stun, sice jedna sekundovej, ale docela dobrý to. Hodně to pomáhá v boji. Radši budu upgradovat Kinga. Přišli mi trolí léčitelky. Jo, já už taky dávno. Jenom, že asi nepostavím. Nebo, tak prohrajeme.
Nemáš nic, co napíš se něco. Mám, ale nevylepšil jsem všechno. Aha. Já taky nemám všechno vylepšený. Já mám na jedné straně. Labu na to. Tak prohraju a nazdar. Těžko říct, mám 6 těch, 6 riderů a 6 tuskarů vylepšených. Já mám 7 riderů a asi nevím kolik. 10 tuskarů nebo tak nějak. 10 tuskarů, no tak to nemá šanci. Nemám. Si dělám prdě. A je to všechno na jedné straně, takže by to měli vykosit jednu stranu a pak jít na druhou. Jo, to asi dám. Jo, dám to asi. To je docela v pohodě. On, já to dám. On i ten Bigfoot je tady v tom dobrý, jak jim dává ten jedna sekundovej stůl, mě toho přežilo hrozně moc. Já to dám. Většina armády mu přežila. Jenom 3 prošli, jo. To je dost v pohodě. No, tento Gryfon je dobrý, no. Má obrovský damage ještě k tomu plošnej. A to ještě dám tomu. Je to z velký income teda. Ty máš velký income. To bylo možná z toho mokatu, ty máš větší. No tak trochu. To je tolik větší, ne? No, 3 větší. Tak tady dostanu hrozně. My dostaneme hrozně. No nevím. A to je tvoje, ten tvůj Abacus, nebo to je Nuak? Nuak, no ale on je úplně vzadu, on má tankovat právě. Ty to dáš, úplně stůj, ne, musím nic dáš. Koukáš na jinou obrazovku než já? Ne, ty koukáš. Ten Nuak to vykropí, sám. Na full hápka. Koukám, už se rozhodl, že jde pryč. Na full hápka ještě. Nemá šanci vůbec. To? Ty nemáme šanci vůbec. Ten Nuak je moc silnej. Už je ono. Western has emerged victorious. Enlighten me. That's a given. Job's done. To byla oblíbená vývka. Jo, proč? Kdyby tě ogři na té jedné straně. No, to jsem tam teďka dostavil, jsem to chtěl postavit předtím. Jo, takhle. Bylo moc rychlý. Já si říkám, že tam chybí ogři. No. Tam má nějak málo jednoty, docela urem. Jo. No, neříkám, že ne. Se neboj, to bych si netroufnul. Ne? No, to víš. Asi jo. To bude problém. Ty
prostě přišel na to, že cikáni jsou drahý. To je levná pracovní síla. Jo. A ne? Nevím, ale se nic nedělají, že? Právě no. To já bych možná dal i s bosem. Pracovní síla ne, tak podívej si pro razítka, znáš to. Já to asi nedám. No, já bych to možná dal i s bosem. A ani náhodou, na to si myslím poslal moc katapult. No, jsem sám posílal. Ty neposílal do té bonusový, ne. Věc? Bylo vidět. Já ještě za to, za tebe mám gold, jo. Po jednom. 10-20, no. To ještě máš, ale asi naposled. Asi jo. Volal ten obklíčenej drát. Děláš? Jo, dávám. Kudla? Spáš za ty katapulty něco je. Už bych šel na toho Serafima asi. Pomalu. Hezky v klídku. Upgrade complete. That's a given. Job's done. Job's done. One shall be the wiser. Job's done. I bid you. Job's done. Že bych šel. Jo. Bose? Žeš, jasně. No, ale proč ne? To zkusil. Mám větší vádu, já to zkusím. To je jasný, že máš větší vádu, když to nedává. Tak ty vole. Po prohlášení roku. Já myslím větší vádu než ta vejvka, ale. Jo, tak. Naše vádu vej. No, ten bos docela drží, tyjo. Bos se dole, ale uvím asi, že jen tyhle. Mě docela drží na rovinu. Jo. To bylo dlouho než padnu. Vyleří to snad potahem. Koho to dám? No, taky měl dát. To přežívá růst. Tak jo, sem tu dáme ještě něco. Hrajem, hele. Ještě hrajete, jako už se hrajete jeden versus jeden, jo? Ne, ne. Dva dva versus jeden. Ouran je vexe ještě. Kámo, dal jsem tady dvěk sem. Další aura. Výborně. Zapomeň mít Miko v příštím kole bossa. Říká se, že prej, jestli chceš být opravdový frajer, tak v příštím kole musíš jít bossa. Tam to půjdu. Příště možná, jestli budu mít dostatečný ten. Ten si pár protonů. Nej, dlouho to tak máte. Těžko říct takhle z hlavy. No. Asi tak bych to řekl. Jo. No, co máme zatím ignoru, bossu, to se totálně. Já bych pokusil, ale nemoc, jenom to. A zase zabije všechny kolem něj, tak snad se k němu dokoušou. No, teď už se nabije dopředu. A já si vyklepal všechny zase, kromě bossa. Tak si nechávají jako třešničku na dorku.
Ten s klidem možný. No to bylo, to zase tak s klidem nedal ty. Possessed Charles. Já si dám asi toho bossa, jak jsi říkal. Já to chci vyzkoušet. Job done. Ještě si mám draky. Upgrade complete. Upgrade complete. How may I serve? Dám si toho. This better be good. Heartstopper aura. Ne, já to nemám farmy do řídě. To se mi taky hodilo. Já nemám farmy, takže to nedám, dobře. You seek me help? Upgrade complete. Upgrade complete. Ale jo, toho, ten boss fakt letí dole. Že? Ten boss letí hodně rychle dole. No, já jsem si bossa radši našel, i když myslím si, že teď mám na to docela jednotky zrovna. Dobrý, boss je mrtvej. Mám tam hodně stunnerů. A možná jsem moc ty bossy. Já mám tři draky, ty dragony, takže by to snad možná. Jasně. Já mám sice jednoho, ale zastanou hromadu jakoby ostatní si jednotky. Teda, ale bylo to dost těsný. Toho líkneš nějak moc, tak to asi moc nedám. To přežilo fakt málo. Ano, si nepotahám. Potřebuji více. Upgrade do Kinga. Více upgrade do Kinga. Lež když už nemáme hýnu, že? Chudím tam. No tak to se nedivím, že jsi říkal, že to bylo o chud. No. Ty si toho fakt nechci. No, má to dupnutí, to je dupný. Ale radši, no radši bych ničil ty balisty. A my to asi nedáme. Dupni. Heal, heal, heal. Máme heal už. Lamak minus 4 stále. Dobrá, ty vole. Já jsem měl postavených hodně těch madmenů, že jsem se připravil. Jo,